Takže já zdravím všechny živočišné druhy, tady je Vedry a vítám vás u další epizody našeho Let's Playe z Cat Goes Fishing. Jsme přesně tam, kde jsme minule skončili a získali jsme nový quest, teda po tom, co jsme teda ze všechno šíleného stalo v minulý epizodě, tak jsme získali nový quest na dvě Big Fishe. A já jsem si přesně ani nebyl jistý, jaká to je ryba, takže se na to jdem podívat. Ok, takže evidentně to nejsou malí. Jsou to střední, Big Fish, ze 1200 a jsou to ty, který jsme ještě neulovili. Musím si zapamatovat tenhle divný patvar, vypadá, wow, vypadá, jak kdyby se jí tam přesně vešel takhle nějaký pěkný párek do té pusy, to, ok, nevím podle čeho jí mám hledat, ale mám takový neblahý pocit, že je to ta růžová, taková ta růžovo-fialová, co tady jednou takhle skautila přímo pod náma. Teď se po ní zkusíme podívat, chytíme si tady nějakou malou, ok, výborně, sežere nám jí, jasně, proč ne. A rovnou se zkusíme tady trošku scoutnout. Jestli tady nepoznáme, která to je. Nevidím ji tady vůbec nikde, popravdě. Je tady ne... Tohle je ona, že jo? Párek v puse, jo, jasný. Takže teď už nic chytit nemůžeme. No dobře, tak jak tohle to udělat? Jo, tohle bude hodně těžký chytit. Možná se to tady bude muset trochu připravit, ok. Chytáme ji vlastně na tu úplně malou, takže... Asi jediný, co budu chtít, je koupit bombu. A vzhledem k tomu, že jsem ji viděl tady úplně na kraji. OK, tak to není nejlepší začátek, Vedry. To není, OK. Fajn, mám pocit, že tady takhle na tom kraji úplně nemůžeme zkoušet chytat. Určitě ne. Musíme jít někam dál, jak plave za náma, ne? To je jak pejsek věrný. OK, zkusíme jít takhle dál, zkusíme nahodit. Podívat se, co je tady, chytili jsme grampra, no výborně. Tak, dej si. Ona nesežere? Tak chceš se hrát nebo ne? Jo, už je tam. A yes, Seraphek si kousnul, kousněte si všichni v pohodě, že jo. V pohodě. A tyhle ty malý, ty by měly být celkem drahý, ne? Jo, ale oni nechtějí tuhle návnadu. OK, no dobře, tak zkusíme jít až úplně na kraj. Hodíme tam bombu a trošku vyskoutíme, jestli jsou ty Big Fishy někde i tady dál. Tam byla nějaká růžová, ale to asi nebyla Big Fish. Tyhle jsem třeba ještě ani nikdy neviděl. Boom, to je v pohodě. A ze všech těch nových ryb, co jsou tady, to chytí zrovna Masterfish. Ano, ano, samozřejmě. Samozřejmě, proč sakra ne? Proč proboha ne, že jo? Mně to vlastně vůbec ani nevadí. Ok, 300, tak to snad ani nemá cenu používat. Ale když už máme tu střední chycenou, tak bychom mohli zkusit chytit nějakou velkou. Bereme bombu. Nebo to chceme si risknout bez bomby, jenom na férovku, na čisto? OK, vezmeme to na čisto. I'm going in. Tak uvidíme, co tady potkáme. Nemůžeme už teďko, OK, budeme se tady takhle regulovat. OK, klidně chytnu tohle, popravdě, nevadí mi to. Chci se podívat, co to je zač. Je to nová ryba. Oh, wow, OK. Ta to bere hodně vážně. Ta tý se hodně nechce. A tady je jedna ta, kterou máme chytit z Big Fish. A seš mrtvá. No, může si za to sama, že jo? Může se to sama, takže ani nevíme, kolik z ní dostaneme, jo. Nula, garump to byl. Dobře, kolik se normálně dostává za garumpa? 5000. Vážně jsme při vytahování té ryby nahoru přišlo 5000. Oh, bože, kdyby stačilo, kdybych jel trošku doleva. No nic, no, tak co se dá dělat. Tak tomu hodíme, tak to ještě jednou hodíme dolů. A zkusíme na to něco ulovit. Párkrát už tam ta Big Fish byla. Okay, za 5000, jo, no dobře, ok, zkusíme, ne, nezabíjej se, počkej, tady je Žralda, nedělej to, i když Žralda není tak špatný, popravdě, a Žralda už teďko nemá zájem, že jo, v ten moment, už co chápu, tak by Žralda neměl mít o tuhle rybu zájem, protože jeho zajímá pouze, pokud je ta ryba čerstvá, opovaž se mi do toho kousnout, hele, tady je ten, Grump, to je jedno, ok, jak se jmenoval tam ten, Turgeon, to nebyl Trump. 3250, to se asi necháme, že jo, to je celkem dost peněz. OK. Tyhle malinký sem nechtějí? Aha, ono je asi těžký je chytit, kolik stojí tato? 1170, OK, mám pocit, že bychom si měli nachytat pár menších rybek a sehnat si lepší vybavení, protože... Oh, už jsem se bál, že jo, že vyspadne do vody. Tak byl naštvaný, pojď sem. Puťuňuňu. Tak, kolik máme ještě? Máme ještě místo na jednu? OK. My jsme chytili tuhle za 4000. OK. OK, loď je plná, fajn, tak si chytíme ještě jednu na udici. Pasem. Nice, máme další za 4000. A teď tady zrovna byla ta Big Fish, ale to nevadí. Máme na loď teď nějakých 15 000, nebo aspoň 10 000 tam bude určitě. Takže to prodáme, podíváme se, jestli si budeme moct koupit něco nového. 16 000.
Wow. Máme 33, to nám nedává dost peněz na nový prut. Ale zároveň nám na to ani nechybí hodně. Tak si zkusíme tady vzít pár malejch. Zkusíme jen tak rychle našetřit dvojku. Pojď sem. Tak, vezmeme tebe. A hele, nahodíme ju a zkusíme se někam podívat dál. Chybí nám už jenom fakt pár tisíc, takže to asi nemusíme tolik hrotit. A jen tak uděláme nějaký nový nahození, jestli něco objevíme. OK, tak nám to málem chytil Gramper, což bylo štěstí, že nechytil. Že tyhle malý to... No, oh, tohle je něco novýho! Takový klepeta, ne? Ne! Ne, OK, ty se opováš, ty se šlustý čuně, ty se na to opováš šáhnout. OK, kolik za to získáme teď? 2400? OK, to je polovina? Scissor? To je taky úplně nová ryba, lidi. 3800. Ažiš, jak to mám okouslý. Tenhle ten zobák mi strašně něco připomíná, jaký... Klepítka, nemůžu si vzpomenout na co, ale něco mi to strašně připomíná v hlavě. Všechny chytáme okousený. No ale 3000, no 2500 je dobrý, jo. Už máme na nový prut, ale nemáme na upgrade na něj, takže si budeme muset našetřit ještě víc peněz. 5 kilo, upřímně 5 kilo klidně zahodím za střední. Tak, prej nezahodím. Tady potřebujeme nějakou střední rybku krásnou. Nějakou milou. Ty nejsi střední, nevím na co si tady hraješ. A dost možná kvůli tomu umřeš, ti tady smlsne Kingfisha. Ne? Ne, 1100. Za 1100 je jeden upgrade celý. A víte co, nikam se neposuneme, když nepůjdeme balls deep, takže jdem na to. OK, vlastně to byla celkem chyba, na tohle ani nemůžu chytit střední rybu. Oh, OK, to byla chybička. Ne, opovaž se. OK, chceme na to aspoň... Ne, OK, to byla velmi špatná investice. De facto jsme ty peníze úplně zahodili. OK, zkusíme na to chytit nějaký tyhle. Chceme si ji nechat? OK, necháme si ji. Já chci tyhle zlatý, ty jsou tady na kraji. Jo, tebe, přesně chci. Tebe, pojď sem, pojď sem! Ah, mám jí. Got it. Tyhle ty za 4000 jsou úplně neskutečně profitový. Tady je nová čepka, OK, kašlu na tebe. Mě zajímá čepka, mě zajímá čepka. Jak mám tu čepku získat? Jak získat, já ji mám, už je v čudu. Už jsme po ní přišli, to je 1100 a omylem jsem to nahodil, to je skvělý. Takový ten pocit, když zahodíte jen tak 1100, výborný, k nezaplacení. OK, mám pocit, že když se budeme teďko vracet, tak už budeme mít na nějaký větší upgradey. Okay, zkusíme nachytat ještě dvě, tady ty za 1100. Máme teďko plnou loď, takže ještě, já bych chtěl ideálně tu za ty 4000. Popravdě, pojď sem. Okay, mrkneme se sem, už tady žádný nejsou, no dobře. Tak jo, tak se vrátíme, koupíme si prut, koupíme se na něj upgradey a uvidíme, jestli je dobrý. Já doufám, že si nebudeme ten starý muset kupovat znova, kdybychom ho náhodou chtěli. Myslím si, že určitě ne. Já mám 44 tisíc, tak jo, hele, dej mi quick rod. A ty upgradey se na to teďko musíme teda koupit. Baitguard 114 tisíc, jo. Tak na to budeme muset ještě asi vydělávat nějakou chvilku. Takže tam hodíme scouting, hodíme tam určitě diving lure, hodíme tam... Já ani nevím, jestli tuhle věc potřebuju, ale tak OK, evidentně na ní mám. Tak můžeme tam hodit asi i rising lure. A teďko musíme našetřit 14 000 na to, aby nám ty malé rybky nemohly zvát větší, což bude trošku nuda, protože nám mezi tím ty malé budou zvát větší, ale... To je v pohodě, já si myslím, že stačí nějak dobrý jezírko takovýhle. Plop. Ne, umíš házet vůbec? Pojď sem, jackpot! Jackpot! Ne! OK, druhý pokus. OK, tohle je celkem dobrý. Wow, ale jde to s tím samo, jde to s tím strašně dobře, popravdě. OK, tady je znova, pojď sem. Oh, ty mrcho, ona to prostě nechce. Je tohle už budeme házet zpátky, to je jenom 5 kilo. Třeba nějakou aspoň střední, ne? Jo, to je big fish, lidi. To je fucking big fish. Big fish, big fish. Ne, opovaž se, ne. Proboha, já jsem jí vokoušou, tak já budu tak tiltit. Máme jednu ze dvou. Hurá, to je výborný. Tak, hodíme si ji na loďku. Okej, sice na ní není nějak hodně peněz, ale je to proboha big fish, to je strašně lucky. Ježmere, ty grampři jdou úplně sami. Já to můžu jenom držet. Já to můžu fakt skoro jenom držet. Ok, easy. Tyho, za litra.
To je 1,14 upgradeu. A tady jsou ty zlatý. Oh god, pojď sem ty mrcho, pojď sem. Ježiš, ty seš moje. Yes. Ok, nějakou další. No, tak tam je to sežralo rovnou. Tady je ta zlata. Ty zlatý jsou fakt brutálně dobrý. Ok, zkusíme ještě uchytit tuhle jednu zlatou. Počkej, jestli půjde nahoru, což nevypadá, že by měla v plánu, ok. Zkusíme chytit ještě nějakou jednu větší rybu. Neříkám nějakou ultra velkou. Oh, ty seš úplně nová, pojď sem. A tady je Bigfish. Ale tohle je úplně nový. Ok, to nevím, co dělá, dělá mrtvou evidentně. A snaží se, aby nebyla, a seš mrtvá. Tak hlavně, že děláš mrtvou, no. Ale 4000 je dobrý, to si sakra vezmu, Leofish. Myslíte, že vyhrála Oscara? To byl špatný joke? Tak jo, ok, už držím hubu. Ok. Máme 15 000, 16. Ok, tak jo, dejte mi upgradey. Dejte mi můj bait guard. Uf, baited. A jediný, co nám tady chybí, už je jenom rise, teda attract nebo repel. Což potřebujeme aktuálně něco z toho. Můžeme... Můžeme spíš repel, že? Aby nám to nechytali ty rybky, které tam zrovna máme, protože většinou, když nějakou rybku házíme zpátky, tak to je nějaká levná a nechceme jí. There is no fish. Aha, to se kupuje jenom... Jasně, ok. Tak to nepotřebujeme aktuálně. Tak, a teďko už musíme chytit tu druhou big fishu. Přímě nemělo by to být zase tak těžký. Nedávno jsem jich tady pár viděl, tady na okraji. Tak se po nich zkusíme podívat, ok, tady nejsou. Já se dívám hlavně na ten radar, protože na tom vidíme o něco víc. Ok, tady taky nic, a musíme tady prokličkovat. Serafe, ne, ok, radši si vezmu, no tak aspoň máme velkou návnadu, hádám. Aspoň něco z toho. Ok, zkusíme teda teďko jít balls deep a zkusíme chytit něco velkého. Dlouho jsme nebyli v hlubinách. Mám pocit, že v této epizodě jsme ještě ani jednou nebyli v hlubinách. Takže snad, tyhle by nám to lovit neměli, což je super, za to jsme se zaplatili 14 000. Tady je nějaká nová, a my jsme ji bohužel odbouchli. Ale klidně si to chyť znova, ne, chyť to znova. Ok, jsme úplně mega hluboko, pojď sem, tebe musím mít a taky tě mám. Ok, je tam žralok, takže si musíme dávat bacha. Tohle je něco úplně novýho, tady právě prošla Bigfish, tahle se vůbec nebrání ničemu mimochodem. OK, mám pocit, že tohle bude hodně cený. 9400 za trambla, to bude asi large. Úplně nová large ryba, exotická, paráda. Já se bojím jí nahazovat normálně, protože jsem se bál, že si ji hodím někam jinam. Fajn, tohle bych řekl, že je dobrý úlovek. 9000, proboha, ano. Víc takových. Tak jo, zkusíme. OK, zkusíme teďko jít po tý Bigfish. Rád bych měl ten quest z krku, aby jsme měli nějaký další víc ambiciozní questy. Tohle je takový jako... Meh. No, OK, tebe si vezmu, ty seš nová. No, tuhle jsme už měli, ale okousanou, tak ji máme znovu okousanou. Wow, hurá. Hype. 1800, no 1800 si vezmu, no, to je hodně. Nebudeme si nic nalhávat. Je to hodně peněz. Hello Kitty, si tak milé, neptejte se mě, proč si to zpívám, nemám sám jsem menší tušení. Ok, nice, máme střední návnadu, kterou popravdě ani nevím, proč jsem chtěl. Nový upgrade. To se hodí, máme místo, ne? Co je za nový upgrade? Gauč. Upgradeuje sílu, no tak to jo, tak to se hned vracíme lidi a to se hned vracíme, pardon, a kupujeme, protože zrovna tenhle prut je rychlej, ale má malou sílu. Takže takovýhle upgrade je na to naprosto skvělej. Gimme, dejte mi to. Tak, výborně, prodáme. A... Koupíme... Gauč. Koupíme gauč. Oh yes. Tak jo, rovnou si tady chytneme nějakou malou. Rovnou si tady chytneme nějakou větší. Úplně jak pán. A jdeme dál. A zkusíme získat něco pořádného. Mimochodem, kolik stojí další loďka? To se tady ani nemůžeme podívat, se můžeme podívat jenom na břehu. A další loďka to bude už něco přes 100 000, což si nedokážu vůbec představit, jak to můžeme někdy našetřit. Vezmeme raketu. Vezmeme bombu a jdem na to. OK, to bylo strašně špatný nahození. To bylo jedno z nejhorších nahození v mém životě, ale stále na to můžeme ukořit něco dobrýho. OK, definitivně nechci tady tu catfish.
Ok, ty seš nová, ty seš nová. To je nějaká, nevím co to je, chobotnice? Vůbec se to nebrání. Nebo to je čepice? Tohle je druh čepice? Cuddlebane? Malý rybky nezabírají místo na lodi? Wow, to je dobrý. To je dobrý. A my to teďko aktuálně nepotřebujeme. Ale, vyslechněte moji myšlenku. V momentě, kdy ji prodáme, tohle je pro nás aktuálně lepší, ta dainty, ne? Že ty rybky stojí o 30% víc, protože jich chytáme hodně. A stejně nehodlám tady šaškovat tím, že bych kupoval hromadu malých. Takže to radši prodáme za 5000, protože má 5000 hodnotu, což je hodně. A jo, hej, je tak, ta čepice je krásná, ale prodáme ji. Protože pak bychom nebyli tak fables, to už jsem použil jednou, tuhle výmluvu. A za druhý my si ji potom budeme moct koupit z toho shopu. Sice nevím, kolik bude stát, což si tady asi ani nemůžu podívat. Nebo můžu? Huge, ne, nemůžu. Ale to vůbec nevadí, lidi, to vůbec nevadí. Ain't even mad. No, dobře, tak jo, jdeme po dalším tom. Jdeme po další rybě. Teď si tu čepici můžeme koupit, takže jsme docela v pohodě. Tak jo, nikde nic nevidím. Tady je, ježiš, tady je ten, co jsme ho minule odstrašili, což je naštěstí dobře, že po nás nejde. Je tebe úplně nechci. Ok, jsme úplně mega hluboko. Tam, tady jsou bigfishe. Ok, pojď sem, tebe chci. Ne, opovaž se. Ok, hele, to je naše nová šance, Žralda to savenul. Žraldíku, savenul to krásně, jsem na tebe pyšnej, ok, to by mohlo stačit. Ok, fajn, vezmu si tebe, nebo já chci to bigfish popravdě, i když je levná, já chci bigfish, trošku zaskautíme. Oni mě tady trochu skautíkování, to není bigfish. Ok, tak Žraldo, máš další možnost nás zachránit. Tuhle jsme ještě nechytili zdravou, mám pocit, ono to je docela těžký, protože... Je přestaň nás tahat do hlubin. Já tam aktuálně nechci. Tyjo, tyhle jsou hustý, tyhle svítící. Okay, tady jsou bigfish, no, ale Žralda vypadá, že nemá zájem nás zachraňovat a jsi zase ukousaná. To máš za to, že šáháš na věci, které nejsou tvoje. 4,5, jo, Leofish, tu už jsme chytli. Ale taky jenom ukousanou, mám pocit, že jo. Nebo uzdravou? To můžeme zjistit úplně jednoduše. Jo, jenom ukousanou jsme chytli, ještě za 6000 jsme ji nezískali. No nic, tak tomu dáme další pokus. Vezmeme tebe. Hodíme tam a stále, tady máme střední. Vlastně my ani nechceme střední, ale... Zase já potřebuju tu střední jenom kvůli tomu, aby mi to nežrali ty malí. Ok, vezmu si tebe. Tebe jsem taky ještě neměl zdravýho, ne? Ty jsi agresivní, chlape. Klídek, vlastně ani ne. Ne. Ok, utíkej. Run, bitch. Ne, zas ho nemám za plnou cenu. 3-2, ok, se 3-2 se spokojím. Fajn, vezmeme ho tady nějaký malý. Pojď sem. Nebraň se svýmu osudu. A nahodíme ji, chytíme nějakou střední. A teďko z té střední to jdeme házet do hlubiny a zkusit konečně už ulovit tu bigfish, protože to je tak prokletý quest. Ten máme už 18 minut, lidi, tenhle quest. No opravdu, to jsou tak malý specifický rybky, že je strašně těžký se k ním dostat. Kejta, co to bylo? What? Co to sakra bylo? To bylo něco úplně novýho, nevím co jsem to přesně zahlídl, ale máme bigfish, nice. Tak teď jenom si udržet zdravou a nenechat si ji sežrat od nějaký velký mrchy, musíme hlavně koukat okolo sebe. Tak jo, co to tam sakra práce bylo? Okej, hej. Ne, ano, easy game, easy life, máme to hotový. Woo! Hej, to má strašně odhodu. Chytěno Georgiana. To jsme snad ještě ani neviděli. Georgian je velký? Jo, to je tahle ta mrcha za 11 000. A co jsme to tam právě viděli? Nemáme to vůbec tady. Byl to žralok? To nebyl žralok, že jo? To by bylo nějaká velryba, nebo tak něco. Da fuck. To je stejně hustý, viděli jsme jich tolik a máme teprve 38%. Dokážete si představit, co všechno tam hluboko ještě musí být. A na to si pak budeme muset koupit nějaký světlo a tak. No nic, kolik máme ještě místa? Máme ještě dva sloty. Tak zkusíme chytit ještě nějaký pár nějakých rybek. Můžeme vychytat, můžeme popravdě... tady jsou ty zlatý. Ok,
Já chci nějakou střední, chci nějakou střední, abych na to mohl chytit velkou. Tebe, pojď sem, klidně, klidně se vezmu tebe. A tebe můžu klidně prodat, popravdě. Za tuhle hodně peněz. Okej. Tak teď si tady jednoduše můžeme nachytit tu. Nákladní a teď střední. Počkej, ne, ty jsi. Ne, čuníku, čuníku. Nice, nice. A teď si za to nemůžeme chytit čuníka. Pojď sem. Čuníku! Čuníku! Chytej! Ňamka, ňaminka. No jo, no to je on, čo, dej si, pojď. Jo, jak je spokojená. Prodám ti do otroctví. A celou tvoji rodinu taky. Tak, všichni na loďku si vlez a ještě nějakou poslední rybičku si chytíme. Tohle je nový. Tyhle jsou nový. Tyhle jsme tady ještě neměli. A jenom musím doufat, že mi je něco nesežere. Skytr za 1800. Dobře, vezmeme si skytra. Nedělá mi to problém. Tak, super. Takže máme nachytanou plnou loď. Prodáme to a uvidíme, kolik nám to hodí. Ani jsem se nedíval, jakou mám hodnotu lodě, ale bude dost velká. Tím sakra hodně peněz. Kačink, 17 000 kapse, jak pan. Takže, plus tisícovku za to, když mám plnou loď. To je celkem dobrý. Tak, teď se podíváme na ty čepice. Not available? Oh, sakra! My si ji nemůžeme koupit. Protože to je mytická čepice. Ne, my jsme prodali nějakou strašně dobrou. Ale je to popravdě tak dobrý. Stejně nechci chytat ty malé rybky nějak ve velkým, že jo? Ne, to je v pohodě. To je v pohodě, nelituju toho nějak extra moc. Takže další věc. 102... Oh, great boat! 250 tisíc, to je šílený. A co tady máme ještě za další pruty? Master rod. Oh. Pro ty věci chci. Nevím, jak našetřím 180 tisíc, nemám tušení, ale nějakým způsobem to musím našetřit. 6 questů do sonaru. No a nic, já bych řekl, že dneska je docela úspěšná epizoda. Příští epizodu zkusíme chytit teda toho Georgiana. Já vám chci poděkovat, že jste se na tenhle díl podívali, na tohle video. Moc vám všem děkuji za úžasnou podporu, co mi dáváte při této sérii, je to fakt paráda. Pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát palec hore a budu rád, když se uvidíme u dalších videí. Mějte se krásně lidi, zatím. Čau.